Až na pár výjimek jsou tramvaje v České republice především městskou záležitostí. Praha se teď ale snaží vystrčit tramvajové růžky do Středočeského kraje, který to vítá. První by měla vzniknout trať do Zdib. Zdaleka to není ale jediná trať, která se plánuje. Potenciál mají také tratě třeba do Brandýsa nebo Jílového. A já se ptám, je Libo příměstskou tramvaj? Spíš než pro tramvaj příměstskou, jsem pro tramvaj meziměstskou. Stejně jako to funguje v Liberci nebo v Mostě. Myslím si, že pár městeček by se ve Středočeském kraji našlo. Tramvajová trať do Zdib mi ovšem nepřijde jako úplně efektivní. Nemyslím si, že bude tak vytížená, jak si od ní všichni slibujeme. Řidiči budou pořád zajíždět se svými auty do centra města. Takže příště bychom jim měli ne znova něco nabízet, ale i je k tomu trošku přinutit. Podle mě je to krok správným směrem. Otázkou ale je, jestli jsou Zdiby dobrým začátkem. Nemyslím si totiž, že by zde byla tramvaj skutečně potřeba. Popravdě ani nevím. Každopádně mi jakékoliv rozšiřování tramvajové sítě za hranice Prahy, nebo aby to bylo mezi nějakými středočeskými městy, přijde užitečné. Nebylo by lepší spíš optimalizovat a rozšiřovat vlakovou síť? Příměstské spoje jsou už z podstaty spíš vlaková záležitost a podle mě máme dost dobrou vlakovou síť na to, abychom tohle dokázali pokrýt. Smysl by to mělo snad jenom v malých vesnicích, které jsou od vlakových tratí příliš vzdálené a tramvaj mají blízko. Je to absolutně nevyřešené. Když si vezmeme příměstské autobusy, cestující musí přijít k řidiči, koupit si jízdenku, předložit doklad a zaplatit. Jak to chcete udělat u tramvají typu 15, protože tyto tramvaje jsou budoucností Prahy, údajnou. A té trojky nebudou jezdit navždy. Tím pádem pořád bych zůstal u autobusů, který sice nejsou ekologický, ale mají to vyřešený i z pohledu tarifního pásma a v podstatě všech tady těch úředních věcí. Vize vlakotramvají nebo nějakých tramvají, které jezdí rychle za město, mi přijde rozumná. Může to pomoct u nějakých velkých aglomerací, jako je třeba Jílový u Prahy nebo Brandýs nad Labem. Takže se mi líbí, že se ta věc řeší, ale současná trať, která se řeší do Zdib, je slepá a pokud bude ukončená ve Zdibech, tak je úplně zbytečná až vlastně škodlivá. Je to skvělý krok dál. Trať do Zdib sice asi přinese, co týče příměstského cestování, víc problémů než užitku, ale rozhodně je to dobrý základ. Pokud se podaří po Středočeském kraji postavit nějakou příměstskou tramvaj nebo prostě nějaký light rail systém, a to především do míst, kde není obsluha žádné jiné drážní infrastruktury, bude to velká pomoc.